Vyšehrad je spojen s celou řadou legend. Archeologické nálezy z dob slovanského osídlení se však datují až od 10. století našeho letopočtu. A právě k tomuto období, tedy k přelomu 10. a 11. století, se vztahuje objev Archeologického ústavu Akademie věd, který se opíral o výzkum započatý na konci 60. let minulého století v místech, kde dnes stojí románská bazilika svatého Vavřince. Tehdy jsme zachytili předrománské starší zdivo, které bylo v hlavní lodi a v jižní lodi a pokračovalo směrem na jih. Později při revitalizaci 2011 jsme zachytili pokračování předrománské stavby s kolegou Ladislavem Varadzimem. Udělali jsme takový nákres trikonchy, to znamená jako stavby centrální, raně románské, která by měla 3 apsidy a závěr by měla pravouhlý na západní straně. A skutečně 4. srpna se nám podařilo zachytit přesně půdorys této apsidy východní, takže ten rozbor s přesností asi 20 cm se podařilo prokázat, že ten náš předpoklad byl správný. Z toho základového zdiva vidíme vlastně polovinu apsidy, která probíhá touto sondou a máme zachyceny oba dva líce. Nejprve ukážu ten vnější líc, který probíhá v těchto místech. Tady prostě se otáčí obloukovitě. Zde je to porušeno hrobem, který se zde nacházel, který už je vybrán, a potom je to porušeno touto zdí ze 14. až 15. století. Potom ten vnitřní líc, ten je zachován v mnohem delším úseku. Vybíhá nám v té sondě vlastně v těchto místech. Tady vidíme negativ toho zdiva, čili vlastně vybrané kameny z toho základového vkopu. Pak tady už se kameny objevují, nebo to zdivo vlastní. Zde se to obloukovitě prohýbá, prochází tímto směrem a vlastně ještě v podobě tohoto kamene pokračuje dál za profil této sondy. Čili byla objevena polovina té apsidy přesně tak, jak jsme předpokládali, že by se měla nalézt, pokud naše hypotéza je správná. A z toho půdorysu vyplývá, že se jedná vlastně o největší stavbu s centrálním půdorysem v podstatě na území západních Slovanů a zároveň, že se zde nachází stavba v té době neobvyklého půdorysu nejen v Čechách, ale vlastně ve střední Evropě. Kostel měl na svou dobu obrovskou rozlohu, kolem 240 metrů čtverečních, a jeho architektura naznačuje, že by jeho předloha mohla pocházet z byzantského prostředí. On se vycházelo z toho, že už převážela ta západní orientace toho křesťanství, že už jako nebyly žádné staroslovenské prvky, to bylo možná i účelový výklad, je možná. A současně se zjišťuje, že teda po pádu Velké Moravy 906 ty kněží odešli, že ty žáci Cyrila a Metodě do Bulharska a patrně někteří z těch kněží přišli sem i do Čech, třeba ve 2., 3. generaci a zde ještě paralelně prováděli obřady ve staré liturgii. Teď vědce čeká důkladná analýza dat, kterou znesnadňuje nedostatek dobových písemných pramenů. Již nyní se ale dá hovořit o nálezu století.